Čím je u nás Brandýs nad Labem Stará Boleslav, tím je ve Švýcarsku Brik na Ters. Zdánlivě jedno město, ve skutečnosti dvě, rozkládající se na opačných březích řeky. U nás Labe, ve Švýcarsku Rény. V obou případech je to dvojměstí, kudy kráčely dějiny. V obou případech ovšem zcela rozdílné a my se na ty švýcarské půjdeme podívat. Takže tadyhle musí být někde most, který... Dnešní reportáž začneme jako zuřiví turisté. Postupně metamorfujeme ve stejně zuřivé šotouše, kteří přišli o trať, a nakonec se proměníme ve stejně zuřivé bunkromilce. Kde jinde začít se zuřivou turistikou než na místním zámku? Městečko Brik fungovalo odjakživa jako severní brána do simplonského průsmyku mířícího do Itálie a také jako rozcestí, ze kterého jste se mohli vydat jedním z dalších průsmyků dále do Švýcarska. Na otázku, co bylo před auty a vlaky, je na nádvoří místního zámku vystavěná odpověď – dostavník. Zámek v Brigu je jedním z největších ve Švýcarsku. Nestál by tu nebýt neuvěřitelně agilního podnikatele Kašpara von Stockalpera. Právě on vybudoval stezku přes simplonský průsmyk a zbohatl na monopolu obchodu se solí. Zámek s rozsáhlým nádvořím a několika patrovými sloupořadími sloužil nejen jako reprezentativní sídlo, ale i jako obchodní centrum a v neposlední řadě i jako skladiště. Zámek pochází ze 17. století a jedná se o pestrou směsici několika stavebních slohů. Nádvoří je renesanční, ale obytné prostory jsou ještě ve stylu gotiky. Cestou k řece Réně míjíme ještě, řekněme, specialitu zdejšího mostního stavitelství. Místní meteorologické poměry znamenají časté rozvodnění horských bystřin a mnohdy ničivé povodně. No a protože švýcarské stavitele po čase přestalo bavit znovu a znovu opravovat stržené mosty, vyvinuli mosty zvedané v celku. V případě přicházející povodně se most speciálním mechanismem přizvedne a počká se, až se voda přežene. Jeden takový je právě zde v Brigu. Ve středobodu zdejší dopravy je železnice a tu si z dvojice měst pro sebe uzurpoval Brig. Obrovské nádraží slouží jako rozcestník pro tratě na sever na Bern, na jih do Itálie, na západ na Martini a na Francii a na východ pod průsmyk Furka. Právě v Brigu vyústňuje první úpatní tunel světa, Simplonský tunel. Zatímco v 19. století se železnice v průsmicích stavěly tak, že se stavitelé snažili budovat co nejkratší tunely, ke kterým šplhala železnice po úbočích hor, nyní se stavějí daleko rychlejší a nákladnější spojení tunely od úpatí k úpatí. Mimochodem, jeden z nejambicióznějších úpatních tunelů světa měl být československý projekt tunelu z Českých Budějovic až na Jadran. Simplonský tunel byl mezi úpatními tunely úplně první. 20 kilometrů dlouhá stavba vznikala ve dvou etapách mezi lety 1898 a 1905 a dále 1912 až 1921. Na opačné straně od Brigu je trať do centrálního Švýcarska. Stará lečberská dráha přes průsmyk dokončená v roce 1913 a také lečberský úpatní tunel. Proč ho tu zmiňuji? Je to neuvěřitelné, ale i Švýcarům mohou dojít peníze. A tak je lečberský úpatní tunel, zprovozněný v roce 2007, ve větší části jen jednokolejný, s dosud nejasným termínem úplného zprovoznění původně zamýšleného druhého tunelu. Když tu tvrdím, že si Brik uzurpoval veškerou železniční dopravu, neplatilo to tak úplně vždycky. I na Ters mělo napojení na železniční síť. Zdejší trať však byla přesměrována do Brigu a po původní trati tu zůstal opuštěný most přes řeku Rénu a stezka vedoucí koridorem zrušené železniční trati. Po ní jsme došli k působivému kostelu svatého Mauricia, hlavnímu kostelu v městě Naters. Oblíbeným turistickým cílem je ovšem nedaleko stojící kostnice. Ta pochází už z roku 1514.
Tak jako jinde jsou tu uloženy kosterní pozůstatky po zrušených hrobech, v tomto případě po starém hřbitově, který byl kolem kostela svatého Mauricia až do roku 1869. Jednotlivé lebky nesou jména zesnulých. Podle odhadů je v kostnici víc než 30 000 lebek. Pokud se vám tento údaj nezná, pak vězte, že sledujeme pouze první řadu, ve které je pouhých 1857 lebek. Ale pojďme ke hlavnímu cíli naší dnešní výpravy. Tím je pevnost nad městem Naters, chránící jeden z přístupů do země z jihu. Pevnost Naters tu vyrostla od roku 1939 na ochranu dopravního uzlu Brig i silnice přes průsmyk Simplon. Skalní tvrz tu Švýcaři postavili ve dvou úrovních. Orientace děl byla zvolena tak, aby se v palebném poli nacházela celá Simplonská kotlina, silnice přes Simplonský průsmyk a také severní portál tunelu Simplon. Výstavba pevnosti byla zahájena tedy v roce 1939. Už v roce 1940 se vojáci mohli nastěhovat do prvních dokončených částí. Od té doby byla pevnost znovu a znovu modernizována. Výzbroj zpočátku tvořily 4 7,5 cm kanóny. V letech 1941 až 1943 byly v nové západní části pevnosti namontovány další dva kanóny oráži 10,5 cm. Právě ty svou palbou dosáhly až k silnici v Simplonském průsmyku. Malá místnost ve východní části pevnosti sloužila jako trezor na zlato a cennosti Švýcarské národní banky. V pevnosti Naters mohlo být ubytováno až 200 mužů. Pevnost odtajnili v roce 2002 a nyní se do ní můžete výjimečně podívat v rámci turistických prohlídek. Čím je ale zdejší pevnost mezi stovkami jiných zcela výjimečná, je její expozice švýcarské gardy. Nejmenší armáda na světě střeží už od roku 1506 papeže a Vatikán. Nejvíc gardistů v historii Vatikánu pocházelo právě z Naters a jeho okolí. Důvod byl zcela prozaický. V okolí nebyla jiná práce. Požadavky na gardisty se za víc než 500 let nezměnily. Švýcarské občanství, katolické vyznání a bezúhonnost, výška nejméně 174 cm, svobodný stav, věk 19 až 30 let a víc než jen základní vzdělání. Nejmenší armáda na světě je skutečně nejmenší, čítá 110 vojáků v pestrých uniformách v renesančním stylu. Po atentátu na papeže Jana Pavla II. V Římě v roce 1981 armáda doplnila halapartny a meče i o poznání modernější výzbroj, například v podobě útočných pušek. Muzeum švýcarské gardy se v pevnosti otevřelo v roce 2006 při příležitosti výročí 500 let od počátku služby ve Vatikánu. Najdete tu připomínku všech velitelů gardy za víc než 500 let a další vcelku očekávatelné exponáty. Tím neočekávatelným je červené Porsche. Používalo ho hned několik gardistů, kteří si v něm užívali volný čas a postupně si ho prodávali mezi sebou, a to až do roku 2005, kdy ho jeho poslední majitel předal zdejšímu muzeu. Nejpodivnější na celém exponátu je, jak ho sem pro boha úzkými chodbami a průchody dokázali dostat. Podle dochovaných zpráv to bylo v celku a v některých užších místech to muselo jít bokem na výšku. Tolik o Brigu a Naters, švýcarském Brandýsu nad Labem staré Boleslavy, v o něco strategičtější a lépe opevněné pozici. Příště se spolu podíváme na některé speciality, které se do předchozích reportáží nevešly. Bude to tedy o něco pestřejší než jindy.